Připojili jsme se ke společnosti Huntsman Building Solutions z toho důvodu, že nabízí prémiové a vysoce kvalitní produkty. Jedná se o globální značku, která nabízí širokou škálu a paletu nejrůznějších typů stříkaných izolací s nejdelší zárukou, certifikací a atestací. Huntsman Building Solutions nám poskytuje přístup k novinkám a inovacím ve světě izolací, nabízí nám podporu u všech typů projektů, jak u jednotlivců, tak i komerčních a jinak složitých staveb. Stříkaná pěna je vhodná do všech obytných budov. Díky svým parametrům a vlastnostem je vhodná do novostaveb i rekonstrukcí. Hlavní výzvou je co nejúčinnější zateplení obálky budov a tím snížení energetické náročnosti. Výhodou je snadná a rychlá montáž s optimalizací prostor. Řešení komplikovaných detailů, které se špatně realizují s klasickou vatou. Pečlivě si vybíráme partnery, se kterými spolupracujeme. Je to dáno především tím, že chceme zajistit kvalitu a odbornou úroveň našich produktů. Tyto partnery, které si vybereme, pak důsledně testujeme, trénujeme a certifikujeme pro použití našich produktů. K tomu, abychom dokázali zajistit nejvyšší kvalitu našich produktů, využíváme náš ucelený tréninkový systém, jehož výsledkem je garance kvality a odbornosti provedené aplikace s našimi produkty. Huntsman Building Solutions má ucelený tréninkový program, který poskytuje našim partnerům přístup k nejnovějším trendům v oblasti izolací. Jsme si vědomi toho, že pouze odborná a správná aplikace našich produktů, nejenom v rámci kvality provedení aplikace, ale i bezpečnost a odborná znalost zajistí ten nejlepší výsledek. Proto jsme schopni jako společnost poskytnout zákazníkům nejdelší záruku na trhu. Firma Huntsman Building Solutions vyrábí dva základní typy pěnové izolace. Jedná se o pěnovou izolaci s otevřenou strukturou buněk a pěnovou izolaci s uzavřenou strukturou buněk. Pro Huntsman Building Solutions je rovněž důležitá ekologie a udržitelnost u našich produktů. Proto používáme recyklované PET lahve při výrobě našich produktů, zvláště u pěn s uzavřenou strukturou, kdy jsme schopni tímto způsobem zrecyklovat až 250 milionů PET lahví ročně.